Ahoj, já jsem Daniela Kalandová. Počkejte, já jsem to... Jo, dobré, to bude stačit. Budeme dělat masku nebo normální panenku na papír, panenku, obličej. To už je podle vás, jestli si uděláte masku nebo panenku. Tady jsem minule začala s jednoočkou. Taková, no to jsem jenom odflákla s jedním okem prostřed. Tady se mi to druhé oko nepovedlo, takže mě se ty druhé oko. Doufám, že se mi to teďka povede a že můžu postoupit s váma. Tak, děláme tu pusu. Jestli chcete, můžete to udělat míň. Tak, do prčice. No to je jedno. Vy to uděláte hezčejč. Tak. Nos můžete takový vlnkatý, jako tady v jedné očce, nebo tady. Já dělám vlnkatý. Vy si dělejte, jak chcete. Hezký kulů, nebo takový, to už je na vás. Tak a oči můžou být klidně takové midi-pidi, takové úplně malinké, nebo můžou být ještě na rozdíl větší, nebo můžou být ještě větší a ještě větší. Takže jenom takové midi-pidi. Ježiši, to strašně na tomhle, tak. Tak, můžete žas, jak chcete. Já dělám potom, tady takto na boku. Takto na boku. Tak. A jdeme na to druhé. Doufám, že se mi povede, ale vám se povede líp než mě. Tak, příšně sem, takže sem. Já si to nejdřív načrtnu úplně. Tak. No, tak jedno bude větší a jedno menší. To už nevadí. Tak. Nebo jedno ještě větší a druhé menší. No, vy to uděláte líp, že jo. Tak. A doufám, že to uděláte líp než já. Ještě uděláme toto. Tak. A třeba takto. A takto. Toto je naša jakási pana. No docela se mi to povedlo. Tak jestli chcete aj doplňky, nebo to chcete mít jako masku, udělejte si aj tady toto, ušiska a tak. A je to, možná si můžete aj sem udělat takový piercing. Je to úplně na vás. Já se s váma loučím a doufám, že se uvidíme v druhém díle, nebo ve třetím. Ahoj!